Taky krásky vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda takový speciálnější a bude to teda náš jako byt tour, protože jste si o to hodně loni psali, když jsme se vlastně sem stěhovali, jestli udělám teda byt tour a já jsem vám slibovala, že až to bude hotový, tak teprve udělám jakoby byt tour. No a teďka po roce a půl, co tady vlastně bydlíme, tak to máme teprve konečně jako všechno zařízený, máme to všechno tak, jak jsme jakoby chtěli, máme všechny nábytek, relativně akorát jako nemáme teda šatní skříň a nemáme jídelní stůl, ten náš není, to tady je po předchozích majitelích, tak jinak máme vlastně jakoby všechno. No a plánujeme se teda to stěhovat, takže tohle je taková jako poslední možnost, kdy můžu natočit nějaký jako byt tour, kdy to je ještě v nějakým relativně normálním stavu, nebo vlastně v tom asi nejlepším stavu, co to kdy jakoby bylo. A pak tady jako bude bordel za stěhování a takový, takže teď je to jakoby hotový a všechno máme, tak jsme rádi zase, že jsme připraveni prostě se stěhovat, že máme všechno svoje, že to nebudeme muset pak jakoby řešit, ten nábytek a to všechno. No a tak jsem si řekla, že vám teda udělám jakoby byt tour komplet, tak mám i jakoby vzpomínku na to, jak jsme to tady měli. Tak jdeme na to. Asi to tady bude hodně blbě vidět, jelikož je fakt tady tma. No takže tady jsou i vchodové dveře. A máme tady teda i zvonek na otevírání. Máme sice jako hned tady sedíme dolů po schodech a jsme jakoby venku. Takže jsme v tom nejnižším patře. Je to bytovka 2 plus 1. Takže tady je chodba. A tady jsou teda dveře, kam to všude všechno vede. Tak. Za mnou jsou teda vchodové dveře. Tady hned naproti vchodovým dveřím je koupelna. Je ta maličkatá, je hodně maličkatá. Máme tady teda vanu, je to nově udělaný, takže je to fakt jako pěkný, jenom teda jako ty nálepky, to je úplně jako škoda, že se zničily jakoby ty kachličky. Což je, já bych to tam teda nedávala, no. Hodně blbě tady dolů a spíš to jakoby ani nejde. Kolikrát už jsem řekla dneska jakoby? Asi hodněkrát, no. Tady původně měli majitele pračku, ale já jsem nechtěla tu s vrchním plněním a hlavně jako by se tady nedalo už vůbec hnout, protože by tady do pocet byla pračka. Takže máme tady takhle vano, sprchu. No a tady máme takový koutek, ano, je toho vela. Já si na to docela potrpím, ano, tohle všechno je moje. Nějak jsem to sem všechno tak nanosila a mám tady toho fakt dost. Možná bych se měla trošku mírnit. Tady máme umyvadlo, pod tím je takový jakoby úklidový bordel. A zrcadlo máme veliký, to jsem zase jako ráda. Takový bych chtěla pak třeba i v baráčku nebo něco takového, prostě takhle veliký, to se mi hrozně líbí takhle u toho umyvadla. Jo. Tak, tohle je teda koupelna. Tady jsou druhý dveře, tam je teda záchod. To vám ukážu jen tak jako hodně rychle, takže tady je takhle záchod. No a tady jsou dveře do ložnice. Jdeme tam. Tak při prvním pohledu od dveří máme takhle postel. Tam mám můj kouteček. Ta skříň, která se sem absolutně nehodí, ta teda není naše. Tu jsme tady jaksi nechali, jako je veliká, je super, ale prostě ten prostor tam je úplně nevyužitej a zaplácnutý a hrozný. Tady máme náš orbitrek a tady mám teda komody. Takže tady v té komodě máme většinou ložní prádlo a nějaký jako další bordel. Tady máme hezky ty lampionky, jako z těch jsem nadšená, ty jsou fakt hezký a úplně tady oživily. Máme nějaký obrázek, vánoční kaktus, který ku podivu ještě žije, ještě jsem ho nezabila, juchu. Tady mám nějaký takovýhle dekorace, ananas. Televizi, na kterou se teda úplně jako moc nedíváme, stejně to není připojený na anténu, tak jedině na DVDčka nebo na flešku, když chceme. Tak tady mám takovouhle jakoby knihovničku, kde tady mám nějaké voňavky, tady mám všechny knížky, co jsem přečetla, ano, trošku jsem se rozjela, jako na mě je to jako, na mě nečtenáře je toho dost, tady to akorát jediný jsem nečetla, na to se pak teda chystám, tohle mám přečtený. Tady je bordel, to jsem furt nestihla uklidit, jakoby za den rok a půl. Nevadí, tady mám taky nějaké knížky a tady je to takový spíš nezařízený, tam je takový bordel, no. Tady máme náš orbitrek. Postel máme z MT nábytek,
Je dobrá, ale teda taková, no úplně jako nemoc kvalitní. Nevím, jestli se nám jako při převozu nerozpadne, protože není moc bytelná. A hlavně my blbci jsme to jaksi už slepili, ty kolíčky, a zapomněli jsme, že to budeme jako jednou stěhovat, jo, takže možná přijdeme o postel. K tomu byly teda i dva noční stolky. No jinak tohle to je z Jisku. A tohle myslím taky zrovna. Jo, oboje je z Jisku. Tak tady je ta skříň obrovská, má vlastně tři části. Tohle je Tomova část, tady je taková bordelová část a tady je teda moje část, tam to teda jakoby ukážu tak rychle. To je moje část. Tady je pěkný velký zrcadlo, to se mi líbí na tom. Asi jediný, co se mi na té skříni líbí. Na okně mám šperky. Tady kytka od Toma, kterou jsem, ano, samozřejmě zase zabila, ale snažím se ji obživit a vypadá to, že rostou nový lupinky, takže přežije, až tady to koště opadá. Tady mám taky nějaký vlasové věci, kapesníčky. No a tady je takový pracovní koutek. Už mám novou židli konečně, jakože mi to teď už mám jakoby kompletní. Tady mám velký zrcadlo, to je z IKEA. Stoleček je z IKEA a tady ta komoda je taky z IKEA. Klasika, že jo. To mám kosmetiku a tady různý bordel, jak se tak říká, že jo. Můj noční stoleček. Lampička, taky z IKEA. Povlečení z Jisku. Co mi líbí tady s těma makama, je to takový letní. Tak a teď, když půjdeme takhle chodbou dál, tak tady jsou takovýhle šoupačky. A vejdeme do obýváku z kuchyní. Takže takhle je pohled na obývák. Tady má takovou poličku s kytkou. Jo, jinak tohle je moje avokádo. Taky jste se na něj hodně ptali, jak teďka vypadá, jestli ještě žije. Ano, žije a pořád hezky roste, jako už je docela i veliký. To se divím, roste si samo. Tady ta komoda zase z Jisku. Taky z Jisku, převážně máme tady všechno z Jisku. Nám se to nějak líbí a nech. A loni jsme neměli na nic dražšího, takže poslouží a i se nám to líbí. Kvalita úplně není jako největší, to ne, ale jsme spokojení. Máme takovýhle rámeček, nevím, odkud je teda. Možná z Pepka, nebo z Nanonana, já nevím. Pak jsou tady takovýhle lampička aroma. Tady ty svítinky nevím, odkud jsou, teda teďka. Možná nějaký z Pepka, já nevím. Tady máme asi jedinou naši fotečku. A kytka zase z IKEA. Tady máme nějakou umělou, která vypadá dobře, takže si tady veselé hnízdí sama. A v téhle skříni máme ručníky a mám tam nějaký doklady a takové věci. A bundy na zimu. V téhle komodě mám teda všechno, to je moje kosmetika a nějaký dekorace. Tak gauč máme z Jisku. Je fakt hrozně pohodlný, úplně super, je roztahovací, s tím jsme teda mega jako spokojení, hezky se na něm sedí. Ten je úplně bezvadný. A může se měnit jakoby i ten roh, že se to předá na druhou stranu. Stoleček taky z Jisku, nemám nějakou kytku, nevím, jo, to je od taky z IKEA. A nějaký svíčky. Lampička, tu máme z Bauspezy, to je taky super. Polštářky, ty jsou taky z Jisku, máme koukám všechno z Jisku asi, že? Polička je z IKEA. A tam mám nějaký taky dekorace a kytku, která taky ku podivu ještě žije. Tady je Tomova část. Tady má takový svůj pracovní koutek. Do beráčku si pak pořídí asi jinou židli, protože tady už to asi nemá cenu, hlavně nechceme poškrábat tu plovoučku. Plovoučka se mi teda k tomu taky nelíbí, barevně, úplně mě to štve, že to prostě k sobě neladí, nevím, chtěla bych nějakou, buď v podobné barvě jako tohle, nebo trošku tmavší, nevím, řekněte mi, že tak, co by se k tomu nejvíc hodilo. Chtěla bych pak třeba vinyl.
Nemá tam teda tiskárnu, notebook, máme router. A tady na okně mám taky kytku žijící ještě. Tuhle jsem dostala od mamky a ta teda taky ještě žije a doufám, že ještě dlouho žít bude. Vypadá furt stejně, jako když jsem ho dostala, takže dobrý. Tady máme jídelní stůl, který taky není náš teda. Taky se nám nehodí k tomu nábytku, pak budeme určitě chtít v téhletý barvě, protože budeme mít spojený, plánujeme, že bychom měli spojený obývák s jídelnou, takže budeme mít stůl v barvě tady toho broušeného dubu. Židle, ty jsou, hádejte odkaď, v Zisku, ale jsou fakt mega pohodlný, ty jsou úplně úžasný, jako s těma jsme moc spokojení a jsou kvalitní, nikde se nerozpadají, fakt se na nich i pěkně sedí. Tady ten běhoun, ten mám možná z Pepka, asi z Pepka, asi jo, anebo od někač odinut, teď vůbec fakt nevím. Tady máme nějaký takový dekorace, zase kytka z IKEA, tady tohle je z Kiku, jo, tohle myslím, že je taky z Kiku, ne, to je z Kiku, dobrý. Tady ten podnos je taky z Kiku a tady máme teda solničku, pepřenku, tak mám nějakou další svíčku, taky neznám odkud. Tak, odsaď vidíme teda naši kuchyni, tohodlo si nevšimněte, to je takový můj bordel. Tady máme vyskladený kafe a tady máme náš kávovar, konvici a musíme mít pračku teda tady, jakož by se nám teda tady tahleta velká nevešla do koupelny, tak máme tady a myčku nevedem, i když jako strašně bych chtěla, že podle mě přijde, že furt jenom moje nádobí. Jinak tady, nevím, jestli vám mám ukazovat, co tam máme, jen tak jako fakt rychle. Takže tady máme potraviny. Ano, těším se, až jednou budu mít špísku, protože to bych strašně chtěla, jelikož to strašně zabírá prostoru. Zbytečně. Tady máme takový jako čaje, kafe a tak různě mouky. Tady máme hrníčky. Tady talíře a mističky. Ty máme teda všechno z IKEA a jsou úplně jako nádherný, strašně miluju je, úplně i ty polívkový talíře jsou úplně bezvadný, tady ty jsou mističky taky z IKEA, tohle je z, jak se to jmenuje, Orionu, z Orionu, ty jsou úplně nádherný, tady ty mističky puntíkatý a ty zadu jsou z Pepka. Hrozně se mi líbilo právě, že jsou hranatý, ty talíře jsou hrozně pěkné. Tady to máme zase prosklený. A tady máme teda všechny skleníčky. Ano, musím mít odkapavač, ale tady tenhle ten to tady tak jako nehyzdí. Klasika. Tady máme nějaký polečky s kořenkama, tam mám teda sáčky. Tady je takový můj bordelník s kořením, tam mám nějaký pečící papír a tak dál. Sporák troubou to máme takhle vestavný. To mě vyhovuje nejvíc, asi tady ten plyn, nevím, jestli pak třeba jednou budeme mít někde třeba plyn, tak buď bych musela mít tohle, nebo hold sklo keramiku, na který bych se doufám taky naučila. Mně se hrozně líbí tady tenhle ten ostrůvek, to by se mi taky jako klidně někdo líbilo. Tam máme náš toustovač, tady máme novej toustovač, miska na ovoce je z Pepka a je úplně nádherná, hrozně se mi líbí, takovou jsem dlouho scháněla. Chlebník, ten jsme dostali od našich a taky nám se super ladí, mám všechno v nerezu. Tady máme teda mikrovlnku, ta je naše, a lednička, ta je taky naše. Tu jsme odkoupili od předchozích majitelů. Jo, jinak tady mám všechny tady ty mixéry. A tady jsou hrnce a misky, takový ty větší a pánvičky a věci na pečení. No. Tak, to je teda celá kuchyň a tady na okně mám ještě pár kytek, tady nějakou chuděru, pažitku, kterou musím teda okudlat a i když ji zalívám, tak furt je taková nějaká fuj nechutná, no, takže tu musím zkonzumovat. Tady mám fialku od Tomovo taťky, kterou vypěstoval a daroval mi, takže jsem ráda, že mám fialku a doufám, že přežije. Tady mám umělou kytku, tu nezabiju, možná i tu teda zabiju, nevím. Ta je fakt pěkná a ta je od, no, to kdybych věděla, odkud je. To je jedno. Tak. Takže tohle je teda celá kuchyň. Obývák. Jo, jinak tady, to máme teda taky, ještě na druhé straně se vám to neukazovala, tady máme televizi.
Další moje avokádo, který ještě taky žije, to je fakt nenáročná kytka i pro zabijáky květin televize. Světýlka tam mám a tam máme nějaký hry a vše možný bordel. No. Takže tohle je teda celý pohled na obývák z kuchyní. Líbí se nám, že to je takhle propojený, vůbec mi to nevadí. A jsem za to jakoby i ráda. Tak. A to je teda kompletní house tour, bit tour. Ne house tour, bit tour. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že jste se teda trošku jako koukli, jak to tady přímo máme, takhle detailní video, protože jste si o něj taky hodně psali loni, já jsem vám vždycky odbyla, že to ještě furt nemáme hotový, nebo ještě nám něco třeba chybí, ale teď to máme fakt jakoby kompletní a líp už to tady nebude, spíš jako hůř a všechno bude pryč. Takže jsem to natočila i jako takovou vzpomínku, že se pak můžeme kouknout zpětně, jak jsme to tady měli. Tak já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!